Ahoj! Ahoj! Kdo to je? Ten kluk z plavárny. Ahoj. Pojď. Čendo, kam jdeš? Kam jdeš? No tam. Kam? Potancovat. Tam bude narváno. To nevadí, po. Nemáš žízeň? Nemám. Já jo, já jdu pro limo, jo? Hele ty, hele, hele, počkej. Já jsem ti řekl ahoj. Jsem ti taky řekl ahoj. No jo, ale jak? Hele, hele, já jsem... Počkej, neplit se to. Počkej, hele, já ti řeknu, jaký je v tom rozdíl, jo? Poslouchej, nechý! Ahoj! Ty jsi mě řekl. Ahoj. Slyšíš ten rozdíl, jo? Ahoj! Ahoj. Slyšíš to, jo? Tohle blázen. Slyšíš to, ale slyšíš to taky, jo? Ale nek... Ale... Nechý. Ahoj! Nech to. Ahoj. Slyšíš to, jo? Slyšíš to, jo? To nemá ahoj. Cenu, pojď pryč. Ahoj. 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 Pojď pryč, prosím tě. Ahoj. Smím prosit? Vždyť nehrajou. No jo. Tak já přijdu ještě. Mhm.